Ty si děláš srandu, viď? Tohle jste celý, to je nějaký vtip. Ne, proč bych si dělal srandu? To je šílení. No, zní to šíleně, ale je to... Je to naprostá magořina! Zní to jako magořina, ale je to jako... vypustit džina z láhve a pozorovat, co to udělá. Ty vyrábíš zbraně hromadného ničení a jsem to ani nevěděl. To není vtipný, jo. No ale je to takhle. Nejsou to zbraně hromadného ničení. Dobře, dobře, zní to jako zbraně hromadného ničení. Ty nevíš, o čem mluvíš! Je to úplně naopak. Ty máš vůbec ponětí o dokonalosti těch stroječků. Roj vraždících trupců! No, dobrý, necháme toho, jo. Zabiješ spousty lidí. Já o to, že právě zabiju míň lidí. Cože? Zabije to míň lidí, protože je to tak přesný. Jak míň? No, míň než normálně. Míň než 2000 bomb a tříštivých půma jaderných hlavic a raket. My eliminujeme civilní škody. Eliminujeme civilní oběti. Asi si dám to pivo. Musíš pochopit, že lidi nezabijí zbraně. Ale ten, kdo ty zbraně zaměřuje. Rezident, předseda vlády, vojenští velitelé. A konec konců za to, jak ty zbraně použijou, já už nesu odpovědnost. Co na mě takhle blbě čumíš? Jak takhle? Celou tu dobu na mě takhle blbě čumíš. Doufám, že tě nesledovali. Kdo by mě sledoval? No, někdo. Myslím, že jsem pod dozorem. Myslím jako, že tě sledujou a ty víš, že oni ví, že ty víš, že tě sledujou. A když někoho sleduješ, tak víš, že on ví, že je sledovaný. Jasně. Napíkli mi telefon. Pokaždý, když jsem se ti pokoušel dovolat, tak jsem uslyšel takový divný kliknutí. Některý z těch motelů v Americe byli takto poslouchávaný. Sledují úplně všechno. Možná, že potřebuješ být pod dohledem. Co tím chceš říct? To byl vtip. Proč jsi přišla vyšetřit ty zuby? Ne. Tak znáš to. Když nejde Mohamed k hoře, musím konstatovat, že tvoje ústní hygiena je otřesná. O co ti jde? Dal jsi mi tam implantát s malým čipem, sledovací vysílačkou, co? Nedej, já implantát nedělám. Virus je z kořenů jeden po druhým. Přestaň se školat! Proč jsi řekl, kde jsem? Nevěli ve se. Proč jsi to udělal? Mě neobvinuj! Já ti sakra obvinuju. Tak proč jsi mě toho kurva zatahoval? Protože jsi můj brácha.